I v roce 2020 si můžete vychutnávat jedinečnou programovou nabídku. Sledujte CS stanice v Novém Hávu. Exkluzivně vylepšená je teď pro vás jediná česká televizní stanice zaměřená na české a slovenské filmy. Odhalíme největší záhady a nevyřešená tajemství, na které jste vždy chtěli znát odpověď. Podíváme se i na historické události a souvislosti dějin, které formovaly tento svět. A zažijete i emoce, při kterých se budete příjemně bát. CS Film. Nejoblíbenější české a slovenské filmy. CS Mystery. Záhady, nevysvětlitelné jevy a otázky, které odedávna vzrušují lidstvo. CS History. Dokumenty a svědectví o nejdůležitějších okamžicích dějin. CS Horror. Napínavé filmy, při kterých v noci určitě nezaspíte. Užijte si pestrou televizní zábavu s výjimečnými stanicemi CS.